vás přivítala na dnešním odpoledním představení benefičním koncertu, který je věnován občanskému sdružení Nerato. Zanedlouho se vám představí členové souboru Radosti a Lidky z Pardubic s představením, které nese název Vlčkovická zima. Toto vánoční oratorium je inspirováno životem ve vesničce Vlčkovice. Jistě mnozí tuto vesničku znáte, protože vidím, že tady je spoustu obyvatel Vlčkovic, Neratova a z okolních podhůrských vesniček, chalupářů, místních obyvatel, takže určitě mnozí z vás zavítali do této vesničky. Toto představení vánoční Vlčkovická zima je o vánočním příběhu, kde lidé, obyvatelé Vlčkovic, se vydali na pouť do Betléma, aby uvítali narození Ježíška. V tomto příběhu se vám také představí jednotlivé osobnosti vlčkovických obyvatel. Přeji vám příjemný zážitek, ať se vám naše představení líbí. Že to nepoznají. No. Thank you.
asi znamená, klepou se mi kolena. Najdete jí i housličky, vzbuďte všecku chásu.